Nebojte se zbořit ploty. Zlínské jaro. Festival demokracie a občanské společnosti. Vítejte, pánové. Takže, dámy, páni, Radim Špaček, režisér mimo jiné filmu Pouta, Štěpán Hulík, scenárista mimo jiné filmu Hořící keř, ale ono jich těch ostatních... Právě, že no, to vlastně mimo jiné je zbytečné, protože já jsem nic jiného nescenáristoval. Tak to je ale velmi ostrý a velmi dobrý debit. Tak, pánové, jsme v tomhle kroužku, co si myslím, že je o tom má dobré řešení, takže vítejte u nás doma vlastně. Jo, já myslím, že platí pravidlo, že dobří lidé se všude vejdou, my se tady krásně můžeme vidět. Nabídněte si, je to pro vás. A jestli dovolíte, tak já bych rovnou začal, my se budeme tak s Tomem improvizovaně doplňovat. Rovnou bych začal, vlastně bych se odrazil od té debaty, která tady probíhala, u které jste nebyli, kde se mimo jiné řešil ten velmi aktuální problém, který s vaším filmem vlastně, s vašimi filmy souvisí, totiž to, že komunisti jsou teďka druzí v pořadí v těch preferencích, že je volí šílené množství lidí. Čím to podle vás je? Radíme, podle tebe. Já vím, že to je taková politologická otázka, ale přesto tvůj názor mě zajímá. Takže takováhle vykopávka. Já si myslím, že to souvisí, byť s tím nesouhlasím, co Miloš Zeman řekl při příležitosti pražského povstání, ale docela dobře to vystihl, jak on to umí, ty spodní proudy, že tady roste přece jenom ve společnosti jakýsi hněv a nějaký naštvání a nějaká možná i nenávist, která se zatím jako neventiluje nějak výrazně nebo nějak násilně, ale já to sám cítím, protože třeba na Facebooku mám 2500 friendů a třeba jako nikoho nevyhazuju, jenom protože má třeba názory, se kterými nesouhlasím, takže docela to monitoruju a to, kolik tam mám třeba takhle zaměřených a celkem mladých těchto radši řeknu friendů než přátel, tak já to vnímám, jo? Já to vnímám, že ty lidi jsou prostě nasraný a že s tím nějakým způsobem zápasejí s tím docela jako obtížným životem v té současné době. Někdo se to snaží těžit pro sebe a já si myslím, že je to, co to bylo vždycky, je to takový protestní hlas, akorát přece jenom asi jsme si mysleli, že se to vyčerpá nějakým způsobem, ale ono nevyčerpalo a naopak těmi posledními jaksi událostmi v politice, tím třeba zvolením Zemana za prezidenta se tam legitimizuje určitá skvadra lidí, kteří by vlastně jako do Strakovy akademie nebo na Hrad nebo takhle vůbec neměli mít jako přístup. No. Takže to se děje, já si myslím, že česká společnost vůči tomu začíná být taková dost jako netečná a jakožto mě to, ale asi jediné, co proti tomu můžeme dělat, jako je chodit k těm volbám, nějak k tomu vyjadřovat a nějak třeba dělat takovýhle, zpracovávat takovýhle témata, jako třeba zpracoval Štěpán, jako jsem zpracoval já a tak dále. Mm-hmm. Díky, Štěpán, tvoje vysvětlení. No, tohle bylo asi výborné vysvětlení. Takže protest? Myslím si jednak protest a druhak, já bych si teda myslel, že je to hodně záležitost nostalgie. Já neprovozuju Facebook a tyhle jako moderní věci, tak nevím, Radim říká, že tam má třeba hodně mladých kamarádů, ale já mám pocit, že spíš je to záležitost starších lidí, starší generace, která si třeba pamatuje komunismus a vzpomíná si na tu dobu už trošku jako z nostalgií, protože si pamatujou, jakože to je vzpomínkový optimismus, takhle to funguje, člověk zapomene na to špatné a spíš máme tendenci si vzpomínat na ty hezké věci, které byly. No. A lidem, kterým je dneska 50 a kteří mají dost často svízelný život, tak tenkrát bylo třeba 20, byli mladí a když je člověk mladý, tak i když je jako s prominutím ve velkých jako nepříjemnostech, tak vlastně ty věci nejsou tak nepříjemné, protože je ti prostě 20 a prožíváš své první lásky a tak. Takže si myslím, a samozřejmě ta doba taky byla vlastně k lidem vstřícnější v tom, že jako ty sociální jistoty existovaly, dneska je to mnohem složitější všechno. Já mám kamaráda, kterému je 55, byl propuštěný z práce a když přijde na úřad práce, tak ho tam prostě ten mladý kluk, který tam sedí u počítače, je mu 20, tak ho tam vlastně ponižuje, že ptá se ho, a umíte anglicky a jaký cizí jazyk umíte. A co tenhle ten můj 55letý kamarád mu má asi tak říct, že dělal lepiče plagátů v kině a jako cizí jazyk se neměl kdy a kde naučit.
Takže mám pocit, že je to hodně záležitost tohodle. No. A samozřejmě ta doba taková, jaká dneska je, tak nahrává těmhle jako nostalgickým vzpomínkám a touze potom, aby se zase vrátilo něco, co zdánlivě bylo lepší. Samozřejmě, že nebylo, ale vlastně většinové společnosti se za komunismu jakoby tak špatně nevedlo. Jenom určité jako malé množství lidí bylo skutečně perzekvovaných, zavíraných do kriminálu a tak dál. A velká část společnosti naopak jako měla jistoty a na to ti lidi, myslím, vzpomínají v dobrém. No. Hmm. A teď ten vztah k vaší lásce k umění, k filmu. Brali jste vy přípravu svých filmů jako v tomto politickém slova smyslu? Je tam ten vztah takový, že čím víc roste obliba této strany, tak vy víc máte jakoby snahu se k tomu vyjadřovat a vlastně ukazovat ty stinné stránky a tedy a tedy? Jak to bylo v případě tom, To jsem zvědavý, co řekne ještě pan, no, ale já si myslím, že takhle úplně jednoduše to nestojí, jo, že přece jenom si myslím, že je dobrý, když jsou látky, které se tím obdobím nějak zabývají nebo se v tom období odehrávají a snaží se třeba ukázat i trochu něco jiného, ale že by takhle program, já to třeba vůbec nevím, tuto informaci, že by jako komunistická strana nějaký rostly preference, ne, že bych to úplně nesledoval, ale není to teda úplně jako na, jako v mém fokusu. To znamená, ta politika v Poutech jako nebylo to hlavní? Když jsem si to poprvé přečetl, tak jsem byl strašně rád, že tady je film, který se konečně na ty 80. léta dívá normálně, bez nějakého tohohle toho nostalgického závoje, prostě, že to není vyprávě, že to není Peličky, prostě já. Něco. Tak Peličky jsou dřív, ale vlastně je to pravda, že přece jenom jsme si říkali, jasně budeme první, který tu dobu zobrazí tak nějak jako hodně nadrsno. A ta látka k tomu vyzývala, ta látka prostě k tomu byla předurčená. Proto já tady vlastně jako jsem tak trošku omylem, protože já jsem si chtěl udělat výlet, tak proto jsem tady, jo. Ale jinak jako vlastně totalita ve filmu, my jsme tam nechtěli mít žádnou jako totalitu, nebo není to o totalitě, je to vlastně thriller o policajtovi, který mu hrábne a který teda jako se začne chovat monstrózně. Ale tu dobu, ty 80. léta, jsme si vybrali vlastně jenom proto, že skýtala ty největší možnosti, jak takovýhle člověk může uspět. Jak takovýhle člověk může mít skvělý podmínky pro to, aby ostatním ubližoval a nějak je zneužíval. Takže, což samozřejmě šlo by tenhle ten příběh odehrát i třeba dneska, ale jak si nám teda, nebo Ondřej Vyštendovi prvně a mě taky potom přišlo bezvadný, že právě se to odehrává v těch 80. letech, protože takovýhle film tady ještě vlastně nebyl, tak to bylo pro nás rozhodující a určitě ne, jaký byly zrovna preference nebo jaký jsou nálady v té společnosti. To si myslím, že vůbec nehrálo v tom našem rozhodování nebo v těch našich debatách roli. No. Děkuju. Můžete, pánu, to by to bylo jak? U mě to bylo velice podobné, hlavně já jsem ročník 84, takže kdybych já jako chtěl psát nějaké vyjádření svoje k totalitě nebo ke komunismu, tak by to asi bylo směšné, že jo. Já vím o té době jenom to, co jsem se dočetl, co jsem se dozvěděl z povídání s lidma, s pamětníkama, rád si povídám se staršíma lidma, přijde mi to jako přínosné a dobré, ale sám jsem tu dobu neprožíval, pamatuju si trochu 89, když mě tata držel na ramenách a v Hradišti byl bolek polívka, byla revoluce. Tak tohle si pamatuju a to je samozřejmě hrozně málo na to, abych já psal nějaké svoje vyjádření k totalitě a z toho důvodu já jsem ten scénář nepsal jako svůj komentář k té době. Vím, že ani Agniška to netočila jako svůj komentář k tehdejší situaci ve společnosti. Snažili jsme se prostě ukázat, jak se to stane, že se z někoho stane kurva a z někoho ne, jak snadno se může člověk zlomit a mě na tom nejvíc zrušovalo to, že vlastně ty otázky jsou pořád hrozně současné, že jo. Ty tlaky zůstávají pořád stejné prostě a ta hranice, kterou si člověk sám nějak vybuduje a kterou se buď rozhodne přestoupit, anebo to zvládne a zůstane jako rovný, tak zkoumání té hranice nás zajímalo, no. Jak se to vlastně přihodí, takže já doufám, že ten keř jakoby působí v těchto současných jako souvislostech. A vím, že třeba jsme se trochu hádali třeba s Ivanem Trojanem, který je hodně jako antikomunisticky zaměřený
a on vždycky na besedách jako říká, že ten film je antikomunistický, tak já osobně bych se tomu bránil. Jako, ano, taky vlastně je, ukazuje, že ta doba byla zrůdná, ale naším cílem to nebylo udělat antikomunistický plagát. A jestli můžu říct, jedna z věcí, která hrozně obdivuju na Poutech, je to, že vlastně Radim s Ondřejem udělali jakoby už krok navíc. My točíme filmy zatím pořád, které jakoby mají být nějaké dějinné svědectví o tom, co tady za totality bylo. Když to Pouta už jsou fakt ten krok jako dál, protože už je to vlastně žánrový film, který nemá potřebu tu dobu řešit. A to je podle mě takové jako první znamení toho, že jako se s tou dobou už vyrovnáváme. Když nemáme potřebu dělat prostě svědectví, ale uděláme jako film, který řeší třeba psychiku člověka a není to už jenom komentář nebo nějaká dějiná lekce. Jakoby. Díky. My se známe hodinu, tak budeme se tady vyříkávat možná nějaký komplimenty. No ale přesto, přes tyhle ty odpovědi, které jsem trošičku tušil, protože z vašich filmů je to jako cítit, i proto má člověk tak rád. Proferovost teda dodávám, abych byl úplně přesný, že ten hořící keř jsem opravdu i vzhledem k intenzitě toho diváckého zážitku ještě nestačil dokoukat úplně celý, nicméně 2/3 jsem viděl. Takže vlastně trošku... Poslední třetina je nejlepší. Jo, takže vlastně trošku nefér se vlastně jako k tomu vyjadřovat, za to se omlouvám. Nicméně i přesto se chci zeptat na to, jestli jste cítili vlastně a priori nějakou jakoby neboli diváků teď se tam i na návštěvnost jakoby vidět, konfrontovat se s touto látkou. Ptám se svědomím toho, že jsme v tomto prostoru hráli představení podle původního textu Williama Klimáčka, které se jmenovalo Komunismus a které si myslím, že William také nepsal jako prvoplánový plagát antikomunistický a ta divácká reakce teď myslím, co do počtu, nikoli co do reakcí samotných, tak byla jako my toto nechceme, na tohle to chodit. Když se to takhle jmenuje, ježišmarja. Vnímali, vy jste to u svých filmů? Tak jako třeba Pouta, vlastně to by se ještě někdo mohl splíst a myslet si, že to je nějaký soft porno, nebo tak něco, tak na co jsme spolíhali, že přijde víc lidí, ale byli jsme tou návštěvností vlastně dost zklamáni, jako oficiálně to má teda 35 000 diváků. Samozřejmě pak to běželo v televizi, ale na státní svátek a někdy v 9:30, když to skončilo až po půlnoci, takže taky jako ta sledovnost v televizi nebyla nic moc. Že bych z toho vyvozoval, že lidi jako tohleto téma nechtějí, nebo že se vůči tomu vymezujou, to bych si netrouf. Ono opravdu, nevím vlastně, jaký čísla jsou u hořícího keře, ale třeba u té kinematografie, kde člověk musí do kina koupit si lístek, tak je přece jenom... No vítejte, vítejte. Tak, Loki, radši tam to pošle, jo? Já pošlu z druhé strany toto. Tak mě řík pošleme. Já se jenom omlouvám, že přerušujám technologická... Já si budu pamatovat, co říkám. Děkuji. Možná pošleme nejdřív. Pokládám, že kdo obzvlášť na tom jste na první diskuzi, tak máte žízeň. Čili pokud ji skutečně máte, tak tady jsou skleničky a bez ostychu si vemte a tady máte vodu, případně víno. Jestli někdo chce rovnou už teď, tak se přihlašte a on naleju. Jmenuje se Věrka, tak vodu. Kafe. A máme z toho takovou kavárnu. Chce ještě někdo? Vodu, víno? Víno. To je ta noční můra, ta návštěvnost. To se nedá zapomenout. Ale vidíš, že to má rozuzlení zase, jo? Ještě někdo? Neviděl jsem to. Já doufám, že to je voda a ne bezinková šťáva zase, jak se stalo omylem v předešlé diskuzi a to byl ten smích mimochodem. Ještě někdo? Vodu? To bylo jako kabaret, že tam byly stolečky, svíčičky, byly tam s drinkem a byl to fakt jako takovej, to já nebudu, děkuju. Já tady popustil. To je to návštěvnost a někdo tady se hlásil na vodu? Tak jestli jsou všichni obsloužení, tak s dovoleným nevážíme u hesla návštěvnost. Radíme. Jo, takže jsme z toho byli zklamaný. Nevyvozoval bych z toho, že to je něco proti tomu tématu jako takovému. Myslím, že všeobecně klesá zájem diváků o chození do kina, nebo respektive chodí do kina, ale jenom na absolutně ty
nejúspěšnější filmy. Tam se těžce rozevírají teďka třeba poslední rok, dva, tři ty nůžky mezi těma artfilmama nebo takovýma těma dobrýma, na ty už nechodí skoro nikdo, a na ty takzvaný blockbustery. Takže masy chodí opravdu na ty Hobbity, na ty Babovské a takhle, ale vlastně není nic mezi, jo. Takový jako normální film prostě už neudělá slušný čísla a zatím není rozvinutý ten trh s tím, jako, že by se to dalo třeba stáhnout nějak legálně, nebo že by z toho ty tvůrci něco měli. Takže je to spíš taková nešťastná situace, navíc my jsme byli několikátý v řadě, který jsme se tomuhle tomu tématu věnovali a byli jsme zdaleka nejdepresivnější a nejtemnější a nejponuřejší, takže vlastně jsme se s tím nějak srovnali a řekli jsme si, že takhle to asi mělo být. Nicméně trochu nás to překvapilo. Mm-hmm. Ale pořád si nemyslím, že to je tím, že ty lidi to nechtějí vidět. Spíš my jsme jim to taky nijak zvlášť neusnadnili, takže vlastně se tomu ani moc nedivím. A jak je to potom, tak byste obdrželi nějaký ceny významný? Jo, dostali jsme ceny, pak, ale to je rok potom, co to bylo v kinech, takže to už dávno v těch kinech neběží. Producent se velmi úspěšně pokusil o takový jako upgrade nebo reload, že to ještě jednou měsíc proběhlo distribucí zrovna v tom březnu okolo těch českých lovů, tak to nabralo ještě třeba 5 000 jako diváků, ale samozřejmě to už jsou takový spíš pokusy jenom. To, ale to zabíháme asi do takových technických už. Hořící keř je na tom nějak, nebo byl? Ono je to produkce HBO, soukromé kabelové televize, to znamená, HBO to má jako svůj prémiový produkt, vysílá to jenom na svém kanále. Když byla premiéra, tak oni udělali takovou akci, že ten první díl, to jsou 3 díly, je to trilogie, tak první díl běžel jakoby odkódovaně, to znamená, že ho chytli všichni lidi, kteří mají nějaký kabel doma. A pak, aby mohli vidět ten druhý a třetí, tak si museli předplatit HBO. Podle toho, co jsem slyšel, tak jich to prý udělalo docela dost, jako těch lidí, že jim naskočila, jakoby, naskočila ta předplatitelská skupina. A samozřejmě nevím, jak by to vypadalo, kdyby to šlo do kina. Ono se to možná se to stane, že to půjde do kina ještě, tak to budu zvědavý, jak by to jako vypadalo. Mm-hmm. Ale vlastně jsem byl hrozně překvapený tím, jaký zájem se zvedl o ten film, a nejenom o ten film, samozřejmě o osobu Jana Palacha a o celé to téma. Mám pocit, že vlastně asi ten film se totiž trefil do nějaké takové nálady ve společnosti, kdy jakoby cítíme, že je tady něco špatně, že nám chybí vzory, chybí nám lidi, kterých bychom si mohli vážit. A ten film přišel zrovna ve chvíli, kdy teda tohle visí ve vzduchu. No. Mm-hmm. Takže vlastně třeba bylo jedno takové mimořádné uvedení v Hradišti a byl jsem hrozně překvapený, že to bylo odpoledne ve 4 hodiny a přišlo fakt jako plné kino, velké, a přijeli prostě babičky z vesnice se podívat jako na hořící keř, no, a plakali tam, bylo to takové jako no, silné, tak jsem si říkal, že možná nevím, jak by to vypadalo, kdyby to bylo v regulární distribuci. Štěpane, jak vlastně vznikl ten nápad napsat tady do scénář? No, já jsem byl na FAMu v prváku nebo ve druháku a musel jsem napsat nějaký bakalářský scénář, ale přemýšlel jsem, co, a osoba Jana Palacha, to, co s tím souviselo, mě dlouho už jako fascinovalo předtím, tak jsem začal pátrat, jak by se takový příběh dal odvyprávět, protože mi to přišlo vlastně jako nesmírně fascinující, ale nevěděl jsem pořád, jak to chytit. A pak jsem objevil ten příběh toho soudního sporu, který se rozběhl po Palachově smrti, a zdálo se mi, že tohle může být ten zajímavý klíč, no, jak to vlastně odvyprávět. Protože všichni, nebo skoro každý ví, že v roce 69 se na Václaváku upálil mladý kluk, víme, proč to udělal. Tak jsem si říkal, že natočit to jenom jakoby třeba z jeho pohledu, nebo jenom o tomhle, jak to udělá, je vlastně hrozně málo. A snažil jsem se furt jako sám sebe ptát, co to vlastně jako opravdu znamená. A když jsem objevil tady tuhle záležitost toho soudního sporu, tak se mi zdálo, že to může být jakoby téma, které bude rezonovat i dneska, že jde o nějaký boj jako za spravedlnost, za pravdu a zároveň jako no, to, jak se nezlomit. Co bylo úplně na začátku, čím tě to teda fascinovalo? Úplně na začátku nejvíc mě to fascinovalo, fascinuje mě to pořád, a proto si taky myslím, že vlastně ten celá ta Palachiáda a Jan Palach nebude nikdy zapomenutý, že vlastně jako v té intimitě opravdu je. Ví, že jako 20letý kluk se rozhodne udělat něco takového, přestože jako ví, že jeho maminku třeba to zničí, otce už neměli, takže s tou matkou on měl nesmírně jako pevný, blízký vztah, a stejně to udělá. A tady ty otázky, jako
jestli to bylo správně nebo ne, nebo jestli je správně udělat něco, čím jakoby pomůžeš spoustě lidí, ale třeba nejbližšího člověka vedle sebe vlastně jako zničíš, protože paní Palachová potom pro tu život prakticky skončila, no, ona se zhroutila nervově, potom skončila v blázinci a nakonec potom předčasně umřela. Tak tohle jsem si říkal, to je jako fakt, v tomhle je to ten obrovský příběh, ne v tom, že na pohřeb toho kluka přijede 50 tisíc lidí do Prahy. Tohle mě vlastně nezajímalo, ale tady v té intimitě a v tom osobním mě to přišlo. No a tím spíš jsi ale při psání musel říkat, jestli bys to třeba ty byl schopen dneska udělat pro něco. Nebo no, nenapadalo tě to tady jo, ta otázka? Pokládal jsem si tu otázku a rovnou jsem si odpověděl, že nebyl. Radíme? Ty jo? Já jsem řešil tuto otázku v roce 1994, když jsem byl, nebo v konce 1993, když jsem byl v tom Sarajevu, kde jsem točil svůj první film Lidi muži poznávají svět. A tam jsem potkal vrstevníky, 20-letý kluky, holky, který prostě byli na frontě, stříleli tam po svých spolužácích bývalých nebo po svých sousedech a byli najednou v situaci, ve které nikdy být nechtěli, kdy buď museli úplně opustit všechno, co měli, nebo opustit město, ve kterém žili, a nebo tam zůstat a nějakým způsobem se k tomu postavit, že prostě jako jít bránit to město, a nebo se na to vykašlat, někde se schovat a 3 roky, nebo jak dlouho prostě se někde. Takže já jsem vlastně tohleto řešil už něco dřív, jestli bych byl schopný jít do nějakého rizika kvůli třeba zemi, ve které žiju, kvůli městě, ve kterém žiju, do nějaký takovýhle konfrontace, která by mohla přinést smrt. Myslím si, že tohleto gesto, jak já k tomu vlastně se necítím být úplně povolaný vyjadřovat, nebo nemám to právo, protože já jsem se třeba pokusil o sebevraždu, ale z úplně jaksi osobních nebo jaksi nějakých mých důvodů, které vůbec nesouvisely s nějakým gestem nebo s nějakou společenskou situací, takže mi přijde, že tímhletím to jakoby snižuje ten můj pohled na tu věc, jako když to někdo udělá de facto proti své vůli, protože jenom tím chce něco oznámit, něco prostě zveřejnit. Ale myslím si, že třeba tím, že jsem jel pak do toho Sarajeva, kde teda jsem mohl jako regulárně zahynout, tak jsem se jaksi třeba k tomhle tomu na extrémnímu jednání prostě jako jít až na tu hranu toho nebezpečí nebo nějakého toho rizika nebo něčeho, co souvisí s tím ohrožením života, tak jsem si jako na to docela šák a jsem za tu zkušenost jako velmi rád, protože mi to dalo úplně jiný náhled na svět a vlastně to, co až tady bude válka, budete prožívat poprvé, tak já už budu jako ryba ve vodě, takže už to budu mít nacvičený. No. Mimochodem to téma totalita ve filmu, ono chcel se trošku jakoby zamyslet i nad tím pojmem totalita. Možná existuje dneska i totalita diváka, dejme tomu, ty jsi to trošičku ťuknul. Jak to je dneska v tom filmovém biznesu? Nebo jinak, pojďme začít touhletou otázkou. Na semináři nebo na diskuzi předtím tady padalo, proč tolik lidí čte Blesk. Jaký vy máte komentář k tomu, že tolik lidí jde na Babouřesky a na Poutady 35 tisíc? Tak lidi mají rádi zábavu, to s tím asi těžko člověk něco udělá. Já mám taky rád zábavu, akorát trochu jiného kalibru teda. Takže já koukám na Breaking Bad nebo něco takového, ale to jako se nedá přece nikomu vyčítat, ne? Jako, že něco preferují, něco míň. Asi to takhle bylo vždycky. Já jsem samozřejmě záviděl těm filmařům v 60. letech, kdy měli úžasnou návštěvnost a vlastně celý ten stát žil těma jejich filmama. Dokonce se to interpelovalo v parlamentu, kde se nám to stane. Že jo, prostě to dneska. Tak, no ale dneska už je jiná doba, samozřejmě jako hodně to ovlivnila ta globalizace, internet, televize a neřekl bych, že to je nějak jako nějaký úpadek, jo, nebo něco takového. Jenom si myslím, že prostě lidi možná takhle ventilujou ty těžkosti, které mají v tom reálném životě. A ty, když chceš ale natočit film, tak potom je to jako o to těžší, ne? V těchto podmínkách nebo za těchto okolností takhle. Sehnat na ně peníze.
To neděláme šestí já, to dělá můj producent Vrátěš Lejer, teď na ty věci, co děláme, takže já mu jenom tak jako držím palce a občas se jdu jako ukázat na nějaký jednání do nějaké firmy prostě a popovídat tam s chlapama. Ale jinak jsem rád, že to teda nemusím dělat, protože by mi to asi nešlo. A to k tomu patří, to je jasný. Vždycky jako dělat firmy bylo lehký, ani když ty peníze jsou, ani tak to není lehký. Člověk je vždycky připravený na to největší peklo a na to, že to stejně bude hrozný brodění se největšíma překážkama a takhle. Takže to, že se schání peníze o rok díl, no, to k tomu patří, to nějak jako nemyslím si, že to je nějak jako jasně. Úplně. Ale tak pořád to evidentně ještě jde, tak zaplať pánbu za to. Ptám se i proto, že jakoby ten tlak nebo nadneseně samozřejmě řečeno, ta totalita těch peněz toho biznesu v tom přece musí i ovlivňovat vás jako tvůrce, protože to je přece dražší natočit film v takové době. Ne? A mít tam Václavák prostě, který je najednou v té době, ve které je. Nebo ne, Štěpáne? Nebo je to můj laický jenom pohled? No, v případě toho Keře je to fakt taková jako vlastně pohádka. Ten projekt odmítla Česká televize dělat. A já když jsem třeba původně ten scénář psal, tak jsem ho psal s viděnou České televize. To znamená, že právě třeba dobový Václavák jsem na začátek vůbec nenapsal. A začínalo to tím, že Dáša Burešová je v soudní síni. A tam přibíhá její koncipient a říká, teď se na Václaváku upálil mladý kluk, jak u Shakespeara, prostě dojde na jeviště postava. Já. A říká, tamhle probíhá obrovská bitva, jako 20 000 vojáků. No a Česká televize to nechtěla, dostalo se to do HBO, díky no, kterým... Já ti do tohohle musím zkoušet, protože je strašně zajímavá okolnost. Jaké bylo vyjádření České televize, protože to je... To vlastně bylo nějaké? Ano. Aha. Ne, nebylo právě, a to s tou totalitou souvisí pěkně. No. Česká televize prostě. Teď se to jako lepší, ale před těma 4 rokama třeba, když jsem tam ten scénář, nebo tenkrát to ještě nebyl scénář, byl to 10-stránkový prostě scénosled, synopse, tak to bylo mnohem horší. Přečetl si to dramaturg, tam určitý jeden, ten to dal svému šéf dramaturgu. Ten náš nejoblíbenější. Co píše? Myslíš Lišku Ryšavou? Nevím. Lišku Ryšavou. Nechme ho spát. On tam teda ještě furt je, jo. Já jsem myslel, že odešel, ale on tam prý je, protože ho chtěli propustit, ale postavili se za něho odbory. Tak on tam pořád působí, ten pán. Totalita odboru. No. Takže tím, že nebylo žádné vyjádření, tak si to zkusím... Ne, oni řekli že je to úplně skvělé, že se určitě ozvou. Aha, to je rafinovanější, ano. Pak člověk čeká 2 roky, 3 roky. Já jsem čekal rok jenom. Já jsem čekal jenom rok a tenkrát jsem jako řešil jiné starosti a už bych se o to vlastně nestaral, ale naštěstí můj kamarád a spolužák z FAMU Tomáš Hrubý, producent, tak ten scénář vzal, protože se mu líbil a odnesl ho na HBO. A tam, když viděli, že je to o Janu Palachovi, tak si to vlastně ani moc nechtěli přečíst, protože se báli, že to bude takový ten jako Takar Vávra točil ty životopisy. Jakože tam bude mladý, slušný chlapec, který nakonec teda spáchá, provede ten svůj čin. A když si to přečetli a zjistili, že je to vlastně vyprávěno jinak, tak je to zaujalo a rozhodli se do toho jít. A tím, že do toho potom vstoupila Agnieszka, kterou americké vedení HBO mělo jakoby vyzkoušenou a dobře ji znají, ona točí pro ně ve státech věci, tak na to dali velice štědrý rozpočet a díky tomu ten film může vypadat tak, jak vypadá. Vrátil se tam dobový Václavák, jsou tam prostě triky. A zároveň ta Agnieszka to, myslím, teda udělala tak jako šikovně ve spolupráci se štábem svým, že vlastně mám pocit, že ty peníze tam jakoby nejsou na odiv stavěné nikdy, že to vlastně slouží té věci. Což někdy se stane, že to člověka může strhnout. Já jsem chtěl ještě, jak jste se ptal na tu totalitu toho diváka. Já třeba, a vy jste vzpomněl Babovřesky, já třeba Zdeňka trošku, jako já teda osobně ho neznám, jo, ale třeba Slunce se mám fakt rád. Jo. Já se k tomu přiznávám tady v intelektuálním prostředí. Mám ho fakt rád a vlastně hrozné mě na něm nepřijde to, že on dělá takové filmy, jaké dělá, ale že jde pod laťku svých schopností, protože on třeba, myslím si, aspoň v prvním dílu toho Slunce Senoa nebo v pár filmech, které natočil v 80. letech, tak je jasně vidět, že jeho režijní schopnosti, schopnost vést herce, objevit třeba mladé lidi, jako vlastně byly docela veliké, ale buď se něco stalo, zapomněl to, ale já si spíš myslím, že vlastně zjistil, že diváci to nepotřebují tak moc, že oni na ty Babovřesky půjdou, i když se tam budou lidi jenom kopat do zadku na tom plátně. A mu to stačí takhle to udělat. Tak to je třeba spíš to, co bych vyčítal Troškově nebo Babovřesku, že jakoby jde pod laťku, z jakou by to mohlo být natočené. Na druhou stranu přišli si jeho rozhovor pro Halo noviny a to je, pochopíš. Jak tam mluvil o Hitlerovi. Všechno. Jo, jsem slyšel, no a nečetl.
Já mám dotaz, já si to teda už vysvětluji nějak, proč ten hořící kař měl takový úspěch u lidí, protože ho tam fakt v jednu chvíli mluvili všichni, jsem měl pocit, jo, třeba z mého okolí. A jak si to vysvětluješ ty? Já mám totiž, kromě toho, co jsem říkal, tak mám pocit, že tím, že jsme šli po takových jako opravdu osobních linkách, jakože tam máme maminku kluka, který se zabije a kterou fakt jako hrozně intimně sledujeme celou tu dobu a ta Agnieszka to opravdu dokázala natočit tak, a když vidím tu paní Pokornou, která hraje paní Palachovou, tak mě jako srdce usedá a to jako nejsou úplně plačka. A takových, a vlastně ve všem, i v těch ostatních linkách dokázala jít jako po něčem nesmírně hlubokém a zároveň jako všeobecně lidsky sdělitelném, že to opravdu může pochopit ta 80letá babička, co přijede na projekci z vesnice, i intelektuálka prostě z města. A mám pocit, že jako ti lidi to opravdu se na to nějak napojili, no, na tohle. A vím, když jsme s tím Keřem byli třeba v Holandsku, tam se to pouštělo, tak tam byli diváci, byli tam Francouzi a Holanděni. A to jsou lidi, kteří nemají totalitní zkušenost. A stejně jakoby v tom sále bylo úplně jako cítit, jak se chytli. A dokonce to bylo pěkné, že ten první díl, on se tak jako rozjede se teda rychle, ale je tam prvních takových 15 minut, mám pocit, vždycky, když jsem to viděl v kině, kdy jako diváci tak trošku tápou. A pak je přesně asi v 15. a půlté minutě okamžik, kdy se Jiří Palach, brácha Honzy, na nádraží dozví, co jeho brácha udělal. A to je okamžik, kdy vám normálně tím kinem, je to úplně hmatatelné, projede taková energetická vlna a úplně cítíte, jak ti diváci v té chvíli na ten příběh naskočí. Tam se definitivně, těch 15 minut se tak jako, možná by odešli ze sálu, jo, ale tam najednou se chytí, protože jeho brácha kluka, který ten Petr Stach to prostě zahrál tak skvěle, že no, tak tohle si myslím, že tak to je. Ale to si jenom myslím, já nevím. Takže třeba u toho Keřinovu, u těch pout, jsme se tak bavili s mýma známýma, že vlastně to se má pouštět před volbama, protože ti mladí, kteří třeba neví, a právě, že to není jako dám to za toho socialismu, tohle a tohle bylo špatně a tak dál, bylo z toho lidského hlediska, což oni vlastně, jak se říkalo, starší zapomenou a hledají proti tomu, co je teď, jako ty pozitiva. A najednou toto by se mělo jako kdyby ukazovat. Jo? Ale právě, že tomu všichni rozumí. Tak... A to je to. Já bych třeba před volbama 14 dní před volbama vypnul televizi. Ale na co chodí, na co vodějí prostě školy? Jo, do kina, když už... Já mám třeba zkušenost, bavil jsem se s šéfem kina Lucerna v Praze, a ten, oni tam dávali hořící keř pro studenty, jo, pro teďka nevím, jestli to byly základky nebo gimply, možná gimply spíš. No. Ale že to ještě bude měli tak zorganizovaný, jako nevím, byl jsi tam nebo jo, ne, to tam? No, ale že nějak prostě nevím. Jako prostě vyšli z toho promítání a že třeba jako dostali svíčku a šlo se nahoru jako vlastně k tomu, což je kousek, že jo, potom Václaváku přímo na to místo, kde ten Palach se upálil. A že to byly ty mladý dětská, prostě jako bylo vidět i na nich, že to s nima nějak pracuje a že to... Takže jako nebyl bych v tomhle tom, tak nemyslím si, že každý film je třeba udělat z něj výukovou. Ale myslím si, že tyhle ty tendence tady jsou, konec konců, tak jako prostě tady ta akce je toho taky nějakým prostě důsledkem, že se ty lidi o to zajímají, že to nějak jde. To je totiž, já jenom řeknu velmi krátce takovou historku, proč jako tady toto, ale vlastně nesmí to být jako účelově a teď se pojďme podívat. Když si na učňáku probíhala sexuální výchova a teď prostě spolužáci viděli, že se věnují divadlu a říkají, hele, tady máme jako buď budeme vidět zdravotnické filmy o tom všem, anebo petrolejové lampy. Mm-hmm. Já jsem říkal, hele, lampy, protože to bylo v podstatě zakázané, v těch 80. letech, pojďme. Doteďka my jsme měli v září s klukama po letech s tím učňákem, který vlastně dělně asi z vesnice, zemědělci, tohle to říkají, já na to nikdy nezapomínám. To je pro ně zážitek, jasně. No, to je taková iniciační... Jo, a takhle by se to mělo vlastně všechno prezentovat. Ale myslím, že to je vlastně třeba díky tomu hořícímu kaři, že to je tak. Teda jako...
na dobré cestě. Tři krátké poznámky. Zítra tady probíhá projekce ve stínu. Už teďka vím o dvou z těch studentech, kteří na to jdou. My jsme původně pozvali i Davida Ondříčka do této diskuze, čili jsme naplánovali tuhle projekci. Druhá věc, chystáme k výročí upálení Palacha vlastně v lednu výstavu v Krytu pod poliklinikou, právě kde budou fotografie Dany Kindrové, která zde měla minulý rok výstavu. Zase rituální normalizace, tak bude výstava o Palachovi a chtěli bychom hlavně tam hlící kaž taky jako projekci pro studenty mít, čili to je dobré, že to taky už proběhlo někde. A třetí poznámka se týká toho vlastně, na co jsem se ptal, že to vzbudilo ten zájem. Já totiž jsem měl pocit, že ta vlna toho zájmu proběhla už před tím, než to vysílání proběhlo. A hlavně mě to jako překvapilo. A já to jako ta souvislost je, do tím nechci říct, že jako myslím, že se na to očekávání samozřejmě naplnilo. No? Možná spíš spousta lidí byla překvapena, jak to je pojato. Ty diskuze prostě byly v tom okolí a jako úplně jsem zíral, ale to, co jsem chtěl říct, je, že si myslím, že ten Palach zafungoval jak tehdy, tak pořád, jako jakési svědomí toho národa. A že to uvažování o něm znovu a znovu je hrozně důležitý, že vlastně ten zájem tady je. Ti lidi se k tomu znovu vrací a ten film podnítil zase znovu jakoby nějakou vlnu, která proběhla v tom týdnu potom upálení. Kéž by to tak bylo, no? Vlastně taky přece v roce 89 v lednu. Přesně tak. Byl Palachův týden a to se najednou to vynořilo, celý to téma, s úžasnou silou. A jedna věc, co jsem chtěla říct, a druhá, že si myslím, že Agnieszka, protože jako žila v totalitním systému v Polsku a žila tady, protože tady studovala FAMU a zažila tady okupaci a zažila Palachiádu, tak si myslím, že byla vůbec nejlepší na to, aby to mohla natočit, že by někdo, nějaký režisér ze západu, to absolutně nemohl takhle natočit, jo. Takže já bych řekla... Nedej bože to, Čech. Nedej bože Čech. Ano, to jsem chtěla říct, že zároveň je to ostuda, že ty Češi se na to nezmohli. Ale asi je to dobře, že to téma teda zůstalo volné a že se toho ujala Agnieszka. Protože si myslím, že ona to vidí jako těma správnýma očima a zároveň ona říkala, že to je vlastně její dárek Čechů. Ona má velice ráda Čechy. A tady si to hrozně chválila, to natáčení, že ten štát byl dobrý a chválila se vás. Taky ještě předtím, když jste to začali natáčet, tak mi to vyprávěla o vás a o tom scénáři, jak by to zaujalo. A prostě je to taková šťastná shoda okolností, že ona teda tady študovala, že má ráda ty Čechy, že tady tohle všechno zažila. A že vy jste napsal ten scénář, takže já si myslím, že za to bychom všichni měli být vděční za takovou šťastnou shodu okolností. No, děkuju. To určitě, Štěpáne, snad to nevyzní teďka blbě, ale napadá mě ta otázka, není to vlastně až břemenu tohleto jako na ten start? Ve smyslu Agnieszka, Palach, no tak dobře, tak jako kolik je takových osobností a takovýhle ohlas? Jak tohle vnímáš? Vůbec to neřešíš tohle? Úplně nesmyslná otázka, nebo? Asi to vlastně trochu řeším, ale řeším to tak, nemyslím si, že je to břemeno. No, je to hrozně fajn, že se nám na poprvé, říkám vždycky nám, protože opravdu ten Tomáš Hrubý s jeho kolegyní Pavlou Kubečkovou, což jsou moji spolužáci, kterými 26 a produkovali to pro HBO a vlastně teď ty další věci děláme zase společně, tak jsem rád, že se nám na poprvé podařilo udělat něco, jako co není blbé a že jsme si tu laťku prostě dali, no. Takže že máme jako teď máme motivaci se snažit, no, to je hrozně fajn. A doufám, že i za knížkou něco uděláme ještě, no. Mm-hmm. Můžu to doplnit na Radima, protože ty jsi měl trošku opačný start, že jo? Ne, já jsem si to prosím sledoval. A ty cenu nebo něco takového? No, jasně, toho Prešovýho lva, ale já jsem za to rád a kdo ví, jestli to Štěpána taky nečeká a myslím si, že taky za to může být případně rád, až to přijde, protože to je docela dobrá škola a myslím si, že velký nebezpečí je, že člověk tak trochu usne na těch vavříněch. To se fakt stát může a znám spoustu lidí, kterým se to stalo. A to pak je smutný pozorovat. Takže já jsem celkem rád, že mě osud nedal tuhle
Zatím, jo, no to otevřený ještě, jako, ale že mi nedal tu šanci se úplně tak jako vyvalit a říkat si, jako, že je to v pohodě. A protože tak měli ohromný úspěch přece. To sice jo, ale tak za měsíc točím další film a teďka překonat přesně jako překonej hořící keř, jo, tak překonej ty pouta, no to přesně, tak jo, to pokusíme, no, ale... nikdo neví, jo, to může ovlivnit tolik věcí. A překonej indiánský leto, jako jo, napadá mě například, jo, že ten social genial, jakože, já to vnímám teda strašně vědecky, určitě má to přesnější informace, ale že to tak jako by úplně vyšumělo, je to jako návrat, jo, a pak nic, konec, chci napsat ten nejlepší scénář, který tak je. Tak spíš možná začalo zajímat něco jiného, ne? Jo, to je to takhle, dobře, ale... tak beru to. To je vlastně o poslagnum, že jo, kdy to přijde, no, a kdy si to člověk připustí, že to přišlo, a, no, a už potom nebude nic. No, ale hlavně, když dostaneš anticenu a troška ji nedostane, tak to je vyznamenání vlastně. To si nejsem jistý, jestli žádnou nemá. Jo, protože jsi lepší, když dostaneš anticenu, tak jsi jako kdyby zajímavější, než ty troškovy... Já mám obě, tak si... A ono taky s těma filmama je to tak, že je to jako taková spousta proměnných, které se musí jako sejít. Jo, Pouta prostě výborný scénář, Radim to výborně natočil, herci dobře zahráli, to je jako... Ale to je chemie, věcí. To je chemie, to se musí složit dohromady. To jako vůbec nestačí něco, aby neklaplo. To se nedá ani naplánovat. Nedá, no. No, tak co vy tady v divadle, vy přijdete, no, zahrajete to prostě a už v ten moment víte, že to je třeba blbě, nebo že to je dobrý, jako jo. A my ne, to no pak jo, jako ale se vy si tím, to natočíte, pak my se natočíme, play po se s tím rok ještě, pipláme a pak to pustíme a zjistíme, že to je... To, že pak je představení, kdy ty lidi úplně mlčí, říká, tak to je úplně mimo a pak... My jsme se tak vnitřně smáli. On neměl jsem hru. No, ale a co mě zajímalo, to bych se třeba zeptal Radima, jako, nebo co mě děsí, že ty to nepoznáš, že jsi udělala blbost, víš, to se jako bojím a to mě, víš, že si budeš myslet, že je to fakt dobré a přitom, možná znáte deníky od Juráška, že jo, on tam má perfektní vzpomínku, když točil svůj debut, Každý mladý muž se to jmenuje, to jsou dvě povídky. A on říká, tak dneska jsem to dostříhal, ta první povídka je fakt hrozná, a ta druhá povídka je naštěstí výborná. No, takže... no a pak samozřejmě premiéra říká, no tak jsme to pouštěli, a pak vyšel Forman ze sálu a říká, ale ta první povídka jako, a ta druhá. A on říká, v té chvíli jako jsem byl úplně v háji, protože jsem najednou nevěděl, jako čí jsem, nerozuměl jsem najednou tomu, co dělám. Předtím jsem si myslel, že tomu jako rozumím. A tohle je ono, že to nikdy jako člověk neví. No a jak to poznat, to přece nezáleží na Formanovi, už to řeknu úplně jednoduše. Ne, nepoznáš to, jsi na premiéře, skončí ten film, jdou titulky a poznáš podle toho, jestli lidi odejdou, anebo zatleskají. Nebo usnuli. Je to jako v divadle vlastně. No. Jak je to, protože tuším tu odpověď a myslím si, že i tam je spojnice, jak je to dneska, a nevím, jestli to platí obecně u českých filmů, s postavením scenáristy, filmů. Vidíte si trha? ve smyslu... protože u vás to přece ani v jednom případě nebylo tak, že by scénarista odnesl scénář a ať by jeho práce skončila. Tak to nikdy nebejvá, doufám. Ne. No já nevím, člověče, právě. Ne? Jako Radim je zrovna asi, ne asi, ale určitě zase výjimka. To tady fakt neříkám, že by ho chtěl tady nějak chválit, ale že třeba i když dával rozhovory, tak vždycky si o tom Štindlově scénáři a o něm mluvil. Jo? A mluvil se samozřejmě o něm pochválně, ale většina režisérů tohle vlastně nedělá. A přitom ono to nic nestojí, jako když někde dáváš rozhovor, máš nový film a řekneš, no tak scénář napsal tady ten a byl to dobrý scénář. A já taky dokonce, ale to si už mi vzal vítr z plachet, že taky neříkám můj film, a říkám náš film, no, protože přece jenom my jsme parta a nějak nám to funguje. No, ale tak jestli už jsme u toho, tak já teda dám aspoň, kdo budu tu anekdotu, kterou vypráví Ondřej Štindl. On hrozně rád vypráví anekdoty o scénáristech. A prostě scenarista je taková prostě poněkud trošku odstředivá profese u toho filmu. Já si pamatuju, že když třeba jako přišel, že vůbec byl Ondřej Štindl na place a že tam chodil, tak to vzbuzovalo pohoršení u toho filmového štábu. Jsou takový ty filmaři, kteří prostě jdou z filmu na film a jsou zvyklí, jak to chodí, a scenarista, když tam přijde, jak to je jednou za natáčení, a jo, přišel scenarista, jo, to je ten debil, aha. A tak oni byli jako docela v šoku, že tam byl furt. Pak jsem mu třeba přiběhl, říkal,
on mluví s těma hercema, on jim něco říká. Tak ať jim to říká, jim to napsal, tak ať jim jako, to jako není problém, jo? My jsme jako parta. Tak to tam jako bylo takový jako zvláštní. No a scénáristi mají takovou pověst i v Hollywoodu 30. let, že se tam tradoval takovej ten vtip, jako prostě slyšela jste o té polské herečce? Ne, co? Že se vyspala se scénáristou? Tak to je Štindlův oblíbený vtip, no. Jinak já se scénáristy vycházím dobře, nevím, jak ty s ostatními... Jsi nějakou slunstvou o režisérech, jestli nemáš no. Pán. Režisérka! Vzhledem k tomu, že já mám fakt jenom tu jednu zkušenost. Ne, ta Agniška, to je právě to, jakože je to paní, která už nemá vůbec potřebu si dokazovat svoje ego a tím spíš se ho dokazovat na začátečníkovi, jako jsem já, prostě co by z toho měla. A místama dokonce jako ta její vstřícnost, jak byla ochotná, nebo ne jak byla ochotná, ale jak jakoby uznávala to, že ten scénář jsem napsal teda já, tak že když chtěla něco změnit, tak se mě vždycky zeptala, víš. Já jsem seděl v kině třeba na takovém, no to je jedno, seděl jsem v kině a zazvonil mě telefon a tak Agniška volala, věděl jsem, že natáčí zrovna, tak jsem vylezl ven a ona říká, že točí scénu, kdy Trojan se tam s Emou Smetanou přetahují o desky a Trojan říká jako, vy jste kradla ty gramofonové desky a knižka říká, víš, ale tenkrát v tom roce 69 se spíš říkalo jako LPčka, tak nebude ti vadit, když tohle jako změním, když bude říkat LPčko. Se říká knižko, asi nebude, no. Víš, ale že až takhle jako daleko šla v tom, jak... Jak prudila. To já taky ale prudím. Tak se radši na všechno ptám. Jak s tím štábem je to pravda, no, že vždycky, když jsem tam přišel, tak, tak trošičku... Dali se mě, jestli mám stan sebou. Máš povedli si polskou herečku. A scénarista třeba, byť začínající, nechtěl by si třeba někdy zrežírovat svůj film? Určitě nechtěl, protože na to nemám talent. Naprosto už přesně vím. Já jsem se hlásil předtím na střih, než jsem šel na scénaristiku a jako pokoušel jsem se i točit nějaké krátké filmy, kameru jsem si pořídil a tak, a fakt na to nemám talent. No. To je vzácný názor. Velmi vzácný. Mimochodem, jak se učí scénaristika? To se asi naučit nedá úplně. Dobrá pravá. už se to ani takhle nedělá, že jo? Já to teď dělám. Jo? No, já dělám pravou věc. Protože Česká televize to chce? Ne, my to chceme s Jaromírem. Fakt? No, jasně. To je zajímavé. Můžete vysvětlit, musí to být exotě. Normálně, když se scénáře, ono je spousta způsobů, jak psát scénář, ale takzvaný technický scénář, to už vlastně není otázka pro scénáristu a to se pak vyrobí de facto režisér s kameramanem, ať to mají po ruce při natáčení, tak ten se vždycky na tom Barandově vyráběl, takže prostě nalevo bylo to, co se tam odhrávalo, napravo to, co se mluvilo. Je to takové rozházený, je to takový jako přehledný, je to strašně to, aby se to psalo na stroji, tak to samozřejmě jako bylo celkem jedno, ale Američané mají jiný systém, ty to takhle házejí pod sebe. A to vlastně v 90. letech přejali úplně všichni tady, takže my jsme úplně uchylové, že prostě jako děláme jako old school, že prostě jako rozdělujeme pravá, levá, ale my se, pro nás to je dobrý a máme to rádi, takže no, tak my takhle navazujeme na starou školu. Nicméně ještě, jak se učíte scénaristika? No, já jsem teda jako vystudoval scénaristiku, nebo došel jsem do bakaláře, teda pak už jsem dál nepokračoval, tak úplně vlastně jako nejsem, nebo asi jo, no, tak částečně jsem to studoval, ale byly třeba hrozně fajn semináře s Jarkovským, s Petrem, protože on na té katedře byl největší praktik a říkal nám takové jako vlastně hrozně jednoduché až banální věci, které ale prostě jsem si fakt zapamatoval a teď jsem si je třeba ověřoval, třeba vždycky říkal, napiš si životopis té postavy, protože herci jsou potvory, oni se tě na to budou ptát. Jo. Proč tady ta paní, co dělala prostě předevčírem a co dělala před 10 lety. A ještě, že jsem to udělal třeba s tím Keřem, protože fakt potom na těch čtených zkouškách to byly dotazy teda hrozné. No. To kdyby na to nebyl nachystaný, tak bych byl za blba. Tak jsem byl taky, ale za menší. Tohle by moje postava neřekla. Jo, jasně. No, no, to asi znáte tady od celé. To je všude stejné. No. A ty si píšeš scénáře nikdy? Ne. Já jsem právě zjistil, že na to nemám talent. Štěpán na to režírování, tak já jsem si na něco občas se... Další projekt děláme spolu. Ale, no. To je další otázka. Co chystáte, pánové? Zatím nic, ale vidím, že to má velkou budoucnost. A kdyby jsme, ať těch pochvalných to, tak radíme třeba, když se koukáš na Keř, tak
Kdybych tě jo tlačil do něčeho jakoby jako kritickou připomínku? Kritickou? Našel bych asi hrozně málo. Já jsem tady teda, ještě než jsme sem přišli, tak jsem tady Štěpánovi to hrozně chválil a no vlastně vůbec nevím, jako co bych tam našel za kritickou připomínku. Naopak mě tam strašně potěšilo to, jak přestože měli k dispozici, teďka to není třeba úplně o tom scénáři, ale jako to, že měli k dispozici opravdu jakýkoliv digitální triky a mohli tam ten Václavák vlastně propasírovat. Každých 10 minut tam mohl být 3 záběry na Václavák, proč ne, že jo, to jsem viděl v jiném filmu, ale ona si to odbyla za těch prvních 20 minut a pak už se strašně soustředila na ten, nebo jako soustředili se na ten příběh a třeba ten třetí díl, který tě ještě čeká, tak to je vyloženě de facto americký soudní drama, že jo, prostě to je opravdu už jenom ta soudní síň, která je teda zmenšená jako na úplně takový kamrlík a na nějaký, na těch charakterech, takže to mě naopak strašně potěšilo z toho realizačního hlediska, ale ne, vůbec nemám k tomu jako kriticky, bych teda jako... Ne? Těžko něco našel. Pouta? K poutům. Jo, to nejde. Já jsem je viděl dvakrát, člověče. Ne, to jsou blbý, asi bych, možná bych něco vymyslel, no, ale na podruhé jsem je viděl před rokem a to je... Je to znám, kdyby tam bylo něco velkého, co by mě fakt naštvalo, tak bych si to pamatoval i po tom roce, no, ale vzhledem... Něco tam bylo, ale už to odneslo voda. To evidentně nebylo důležité, no. Co chystáte? Klasická otázka na každého tvůrce. Jaké máte záležitosti? Radíme, co chystáš? Já chystám teďka za měsíc, teda 10. června, začínáme točit film Místa, scénář Ondřej Štindl, už to napsal před poutama, ale prostě dlouhá chvíle byla, tak to přinese, jako, tak jsme se slíbili, že do toho půjdeme, ať pouta dopadnou jakkoliv. Pouta naštěstí dopadly jakkoliv dobře, takže prostě jsme se sešli teda ještě nad tímhletím filmem, je to půlka 90. let, dva kluci, jedna holka, mladý letní sexy film, o smrti. V půlce září začínám točit televizní seriál 13. dílný Život a doba soudce AK. Píše to Zdeněk Zapletal. Což by tady mohlo? Ano, to by to, jsem čekal, že tady vzbudí nějakou reakci. Dělám to s Robertem Sedláčkem a s Bohdanem Slámou a potom jsme vyhráli tender na knihu Davide Jana Žáka Návrat krále Šumavy. Mm-hmm. A to budeme sfilmovávat jako minisérii. Mm-hmm. Myslím, že díky hořícímu keři se povedlo jaksi prorazit tu nedůvěru těch českých televizních stanic vůči tomhle tomu celkem sympatickému tvaru té minisérie. Mm-hmm. Takže vďaka hořícímu keři jsme nějakým způsobem teďka dobře disponování pro vyjednávání, buď to s Českou televizí nebo s HBO, a je to příběh toho převaděče agenta chodce Pepy Hasila z těch konce 40. 50. let. Mm-hmm. Ať už v tom, kolik zlínských herců v tom bude hrát? Oba. Oba z 23. Hele, já jsem režisér série, takže jako, víš co, já jsem myslím o hercích. Co si myslíš o herci? Tak to si řeknem vzadu. Dobře, ne, ale tak obsazuješ si herce ty, ne? Jo, ale taky to děláme vlastně docela v takový jako partě, jo. Třeba fakt všechny castingy na pouta se odehrávaly a byly tam i jako lidi ze Zlína, mimochodem. Takže, ale všechno jsme to absolvovali ve třech, jako scénárista, producent a já. Mm-hmm. A de facto nikdy to, jasně, kdybych se chtěl postavit hlavu, tak je přebiju tím svým. Jasně. Ale uchvatný bylo, jak jsme se opravdu na všem totálně shodli a měli jsme ten samej. To je velmi osvobozující pocit, jako pak při té práci, že to není úplně taková nějaká jako solitérní záležitost jako a nikdo mě nedrží, ale že vlastně mám i ten, že mě někdo drží takhle ze zadu, že tomu věří, co jsem vybral, nebo co jsme vybrali společně. Jasný. Štěpáne, co chystáš ty? Úplně v nejbližší době. No, píšem takový seriál, společně zase teda s kolegama, se stejnýma
kolegama, se kterými jsme udělali Cash a doufáme, že to bude pro HBO taková kriminálka, která se odehrává na česko-polské hranici v lesích, v Jeseníkách, na malé vesnici, kde se stane zločin, který má ale takové jako širší souvislosti. Tak to by nás hrozně bavilo, protože ty české kriminální seriály, teda ty nové, moc rádi nemáme. A mimo jiné z toho důvodu, že se to vždycky odehrává v Praze a vlastně se tam řeší takové věci, které nás moc nezajímají, a tady by byla příležitost vlastně na půdorysu té kriminálky ukázat třeba nějaké sociální aspekty a tak, takže kdyby to klaplo, tak to bude fajn. A potom máme, píšu takový film, a se to jmenuje Čekej tiše, a bude to vlastně jakoby životopisný film, ale bereme si jenom rok ze života zpěvačky Evy Olmerové, jazzmenky, asi nejlepší, jakou jsme kdy měli. To by měl točit Martin Krejčí, což je režisér, kterého nebudete asi znát, on točí reklamy tak po světě různě. No. A to, z toho mám radost, protože ta Olmerová je, nebo byla taková opravdu neuvěřitelná bytost, na které se dá zase spousta věcí krásně ukázat, protože ona byla dost šílená a nebrala si servítky a vlastně v té své šílenosti žila za totality, tak vlastně tomu svému pokryteckému okolí i tak jakoby nastavovala zrcadlo tím, jak ona si nikdy jakoby nenechala se zatlačit do nějaké pózy a do nějaké škatulky. A zároveň prostě je to krásná postava ženská, která touží prostě po lásce, po štěstí a nějak to nevychází. Všecko se to v tom životě sype, tak se tam dá spousta věcí ukázat na tom charakteru. No. Mm-hmm. Tak s tím tak zápasem. Mimochodem, jak se necháváš inspirovat? Jak lovíš nápady? Píšeš si to někam do nějakého sešitu? Používáš i autobiografické věci? Jak postupuješ? A nebo prostě v ten daný moment se to spojuje? Děláš si zásobárnu takhle? To je ta otázka. Jo, ne, zásobárnu si nedělám, ale žiju. Žiju to je... a to je takové, jako mně to přijde nejlepší, jako no. Že prostě člověk nesedí doma, no. A co si myslíš dokonce o tom, že ten, kdo jako nic nezažije dramatického, tak vlastně nemůže nic dramatického napsat. O takových těch případech, že holka opustí kluka z idylického vztahu proto, aby něco zažila. No a to je přece ohromné drama, ne? Ale hlavně už to bylo napsané 100x. Teda 1000x. Ne, já nemyslím tu situaci, ale to jakoby, snažíš se i jakoby vyhledávat ten život, anebo to prostě necháš přicházet. Takhle jsem si chtěl. Jo, jakože bych třeba přímo nějaké situace jako chystal. Tak. Jo, že se třeba rozejdu s holkou, abych zjistil. Tak, jaký to je prostě, prostě tak. Já jsem se s pár holkama už rozešel, pár holek se rozešlo se mnou a nikdy to nebylo k popsaní scénáře. No. Ale ta otázka byla dobrá, jestli jsi schopen pochopit drama, pokud se neprožil. Já myslím, že je to otázka empatie, schopnosti vcítit se a fantazie, takže si myslím, že jo. A samozřejmě, že to souvisí s tím, že třeba v podobné situaci člověk byl, takže se líp dokáže projektovat do toho, ale jinak si myslím, že osobní zkušenost není vždycky nutná. Jako, že musíš brát heroin a musíš umřít a musíš jako bojovat tak, v 15. století někdo. Ale vy jste říkalo té válce, my jsme to ještě neprožili. Takže ne, tak jasně, jsou témata, které si to vyžádají a u kterých se to pak jsou takový. Já teďka teda shodou okolností, že ani neodbočím moc, ale to měl bych dělat televizní dokument pro Česmíra Kopeckýho k 60. výročí z začátku vysílání České televize v tom smyslu, že je to dokument o smyslu televize veřejné služby a proč by to tak jako mělo být a proč to je dobře a tak dál. Chceme tam mít jako takovou jedno z témat třeba ostravského dramaturga Milana Švihálka z ostravské televize, který vlastně třeba v 70. 80. letech opravdu aktivně prožíval a zažíval to, o čem dělal ty televizní pořady. Že když dělal s Rajko Dolečkem pořady o hubnutí, tak zhubnul asi 40 kilo a když dělal o plánovaném početí, tak jsme narodili 3 děti. Já opravdu, tak je to má normálně. Jo. Tak na to jsem zvědavej, to bude možná zajímavý setkání, ale na druhou stranu nemyslím si, že tohle je dobrý jako model pro ty scenáristy, to by už pak se z toho taky nemuseli vzpamatovat, že? No, ale je to taky zajímavé s těma situacema nebo s těma nápadama na film, že totiž jako člověk může prožít něco, co třeba jakoby týden předtím, vždycky ten nápad je, že jako ti to zazvoní nějak v hlavě, prostě
rozechvěje to něco v tobě. A může to být klidně tak, že týden předtím by tě ta stejná věc vůbec jako neťukla a týden potom třeba taky ne. Je to záležitost jako toho, alchymisti tomu říkali jako, jak by tomu říkali, synchronicita. Princip synchronicity, že se věci sejdou prostě všechny jako v jeden okamžik. Tak oni se pokoušeli to zlato vyrobit, což jim teda úplně neklaplo, ale... A je to tohle, no, že týden předtím bys kolem jako nějakého zážitku prošel a vůbec nic a týden potom taky. Ale na ten jeden určitý okamžik to cvakne. No, k tomuto ještě my jsme na Gimplu klasicky dělali časopis a na konkurenčním Gimplu kamarád vydával konkurenční časopis s tím pánem, bojovali jsme a on měl fantastickou rubriku, ale úplně úžasnou, že začal s trávou, měl jakoby asistentku deník a dal si tu trávu a popisoval jako po 10 minutách, co zažívá v ten daný moment. Jo? No ale postupně přicházel k tvrdším a tvrdším drogám a cílem bylo dát všem jakoby najevo, co to tělo dělá, jaký on má pocity. No a stal se závislým na drogách. A poslední stádium bylo, že šel do národního. Stal se závislý na tvrdých drogách. No. Úplně na tom ulítnul, protože prostě přišel až k tomu heroinu. Jo? A popsal to, všichni jsme si to přečetli a on to prostě rozjel. Já myslím, že... On se obětoval pro vás, aby vy jste to už prožívat nemuseli. Vlastně to námět na film třeba. On má o čem vyprávět, vy ne. On může vyprávět jenom o něm. Ano, je to tak. On se stal legendou. Jenomže bohužel právě pak je ten problém a ten už trochu pak jako se to lomí, kdy ten člověk už to vlastně ani nechce nebo neumí odvyprávět a myslím si, že přesně jako třeba tady Štěpán, kdyby se dal na herák, tak už bude daleko míň cenej, nebo míň produktivní, nebo míň využitelný pro něco. Takže to je právě to, to nikdo neví. Já jsem si celkem myslel, že hele, tak jako vidím, hele, jak jsem říkal, známe se hodinu, ale ten kdyby propadl heráku, tak už nic nenapíše. Prostě, ale já to mám víc. To mě navádí, Štěpán, máš nějaký rituál psací, kdy ti to jakoby nejvíc teče? Ve smyslu, že spousta lidí mi říká dopravní prostředek, dostat se do té fáze mezi bděním a sněním. Nebo někdo potřebuje tu dvoudecku vína k tomu, někdo brzo ráno, někdo pozdě v noci. Jak se na tom ty? Já se snažím teda, vstávám brzo, jdu si zaběhat, žiju jako zdravě, přijdu po hodině běhání, sednu si k psaní a do 12 píšu. Fakt, takhle jo. Jakože dopoledne. Ty jo, jak vývenk? Vývek to má taky tak. No. Tak to už ne. Pozor na to, Štěpán. Ne, tak toto. Jak to máš ty? Ty taky tvoříš proces fantazii, děláš si obrazy. Jo, ale nepíšu. No a kdy ti nejvíc chodí nápady? Stejně jako Štěpánovi, ale spím u toho. Já se probudím v těch 12, kdy on dopíše. A jo, říkám si, jo, to je vlastně dobrý, no. Ne, tak samozřejmě kecám, jo, jako nechci vzbudit dojem, že režiséři jsou jenom takový jako povaleči a takhle, když se točí film, tak se vstává ve 4-5 ráno a čeká se na svítání slunce a točí se 12 hodin denně a jsou to galeje, jo, není to nic příjemného de facto. Ale je pravda, že takhle, když nic nemám, tak se fakt teda nemusím hnát do nějaký disciplíny, typu vstávat ráno nebo jít běhat. Když se chystáš na ten film? No, to je takový hašení průserů, že jo? To je taky normální, ne? Tak když se zkouší divadelní hra, tak taky týden, dva před premiérou začnou ty největší problémy, tak to je samý jako měsíc před začátkem natáčení. Tak taky to teďka dopadne a my to tak hasíme a nějak za pochodu se to snažíme řešit. Ale naštěstí ten základ je dobrý, jo? Nemám s ním to, ale nemá to teda vliv na to, kdy vstávám nebo takhle. Nebo kdy chodím spát už vůbec. Jasný. Ptejte se, pomalinku se chýlíme ke konci, náš čas. Za chvíli kolik je hodin? Já to nás varoval, že to bude ta věta. Cože? Bude 25. 21.25, no tak to cítím dobře, já jsem si zapomněl mobil dneska, tak nemám hodinky. Mohla bych se zeptat, pane Hulíku, vy jste z Uherského Hradiště, účastníte se každým rokem filmové školy, máte tam... My se to právě rozebírali tady s Radimem, neúčastníme. Já jsem tam pracoval, když tam byl Králík a když Králík odešel, tak jsme s ním tak jako protestně přešli do toho Písku. No, tak už na filmovce, neúčastním se.
ale je to určitě krásná akce. No, já jsem se chtěl zeptat Petra, nebyl na to včera čas, protože on přišel s takovýma vykulenýma očima, teda možná tě zaskočím, protože právě jsem mu dal ten hořící keř, aby se na něj koupil, aby spěl na diskuzi, chtěl to, jako vyžadoval to, já jsem říkal, to bylo předčí, nevím, že to je asi 3 hodiny, nebo 4 hodiny, jestli, a navíc to není lehký jako to skoupnout, obzvlášť, že teďka bylo to, bylo před festivalem, a on včera měl ty vykulený uši, že jsem dal jenom 2 díly, a že to prostě je úplně něco, prostě úplně, jestli bys dokázal odpovědět, co něco teda. Tak to je opravdu otázka, která mě zaskakuje, a chtěl bych na to odpovědět, až to opravdu dokoukám celé, ale pravdou je to, že v tuto chvíli nedovedu než to popisovat naprosto nějakou emoci, i když se prostě na to dívám, tak tak ze mě jde vlastně až tak se nebojím to popsat, jakoby vlastně dlouho zadupávaný nějaký pláč, který prostě chce ven. A opravdu u toho, když to sleduju, tak zažívám, že to jakoby musím vypnout, jdu ven na zahradu a pokračuju dál. A jako proč se to děje? Jako nějaký dojem mám z té jisté Agněšky a úplně se před ní skláním, určitě mě fascinují herecký výkony, vnímám ten scénář, ale toto teďka vůbec nejsem schopen, jako, než popsat, co u toho zažívám. To děláš jenom proto, aby se zbránil tomu, že začneš brečet? To už je toho tomu na zahradu? Už je toho moc. Já se radši rozbrečím, teda já zahradu nemám, ale nešel bych tam. Teda. Já jsem se u toho rozbrečil u každého dílu tak 6x. Mm. Já jsem hrozně cítil. Jako prožitek je to skutečně silný a dát si to navíc naraz ty 3 díly, to bylo jako neskutečný zážitek. Nebo hodně silný, přeci jen když to bylo rozfázovaný na HBO jako po částech, tak možná ty lidi to stihli vydýchat, proto jsem ti to i říkal, že to přijde jako dost jako náročný dát to za sebou. Tak to rád slyším, děkuju. Tam je ještě skvělý a to vlastně akorát jako nějaký jakože nedostatky, dejme toho. Mm. Ale já nevím, jestli jsem to vlastně nepřehlédl tam, jo? Že tam nebylo řečeno, že udělali s Palachem ten rozhovor. To neznamená, že tam nebyl, to je v pořádku, protože mi vlastně potom, když to skončilo, tak jsem si vyhledal na YouTube, to je záznamy toho soudního procesu, tam to, jak mluvil proti Palachovi a tak dál, a tady tyhle ty věci, ale vlastně, že... To myslíš tu Kuničkovou, jo? Nebo? Ano, jo, že jak mladěši vlastně někteří vůbec, tady toto někteří neví, jo, nějaký 68-60, jako tohle, tak že škoda, že to tam jako kdyby není řečený, protože to je další takový ten kamínek, že aha, ono to existuje, tak já si to poslechnu. Mm. Jo? Ono ale to je jenom jako vlastně jedna drobnost a spíš jo. Technická. No. Ono s tímhle jsou trable vždycky, když se dělá film podle skutečných událostí, kde vystupují reálně existující lidi, tak potřebuješ, pokud ti lidi v tom filmu mají být, tak potřebuješ osobnostní atributy, to znamená svolení od těch lidí. Ano. My od všech, které tam máme, jsme ty svolení žádali, v jednom asi případě jsme je nedostali. A v případě paní doktorky Kmuníčkové, to byla ta paní, která pořídila ten rozhovor s umírajícím Palachem, tak bylo naprosto jasné, že bychom ty práva nedostali, pokud bychom to takhle tam ukázali, jak to ve skutečnosti bylo. Ba naopak, že bychom se vystavovali možnosti trestního stíhání, protože paní Kmuníčková žalovala Kristinu Vlachovou, dokumentaristku, která natočila dokument poselství Jana Palacha, kde to použila. Taky žalovala asi o 250 000 korun. Nevyhrála to naštěstí a táhlo se to 2 roky a 2 roky se ten film nesměl vysílat, jo, takže... A ten rozhovor... Já jsem byl u doktorky Kmuníčkové na holotropní dýchání. Ona teď udělala holotropní dýchání, ale ona... Se kruku zavírá. Když se doslechla, že se natáčí jako hořící, nebo že se připravuje film o Palachovi, tak hned se ozval její právník a chtěl si přečíst scénář. A když zjistil, že tam jako paní doktorka není, tak teda jako jo, v pohodě. Takhle to je, no. Ten rozhovor je hrozně silný, teda mimochodem, my když jsme chtěli právě tu dobu nějak jako vysvětlit mladým lidem 20-letým, tak jsme dotáhli do lesa, kde jsme různě takhle pouštěli různé záznamy na táboře v létě a v noci a prostě jeden z těch záznamů byl tady ten rozhovor. A myslím si, že tam jako to možná prožívali podobné pocity jako při zhlédnutí toho filmu. Čili to, že to tam není zas tak úplně podstatný, protože si myslím, že tu atmosféru si dokázali nebo jste dokázali navodit podobnou. Tam jde spíš o to, že ten rozhovor jakoby vznikl za takových neúplně jasných okolností, pravděpodobně na objednávku Státní bezpečnosti, která řekla doktorce Kuníčkové. To bylo v televizi, já jsem měla štěstí tehdy, že jsem to jenom jednou. Přesně tak, jenom jednou. To opakujete, jo.
Takže to jsem zháněla lidi, jestli je to na YouTube. Fakt, na YouTube zdá se jenom heslo Palach a tam všechny tyhle věci jsou. Ale to bylo jsou... autentické, ano, ano, protože ano. To bylo v tom 69. Přesně tak. A vlastně z těch otázek, které ta paní doktorka Kuníčková mu klade tomu Palachovi, tak je vidět, že to vlastně není rozhovor, to je výslech. Jo? Ano, mu říká, a Honzo, vzkaž těm ostatním, aby to nedělal. Ano, ano. A takhle jako ho navádí, tak. Takže... No. To její vyjadřování je děsné, teda, jo? No. Ale samozřejmě to vyjádření toho Palacha tam je to je cené, to, co pohnulo těma no. dětskama. Já si právě myslím, že povinnost nebo nějakým úkolem scenáristy je tuhle tu věc tam dát, aniž by třeba musela přibýt scéna, jak tam přijdou dva nějaký. A myslím, že třeba to, co se děje v té televizi, při tom natáčení, kde tam stojí ten Trojan za těma kulisama a kontroluje, jestli teda opravdu řeknou to, co mají říct. A dokonce úplně tak trošku oproti tomu svýmu charakteru, jak je do té doby vnímaný, tak najednou to, tu holku jako sejme. Tak si myslím, že to je ten způsob, jak do toho filmu to vpravit. Mm-hmm. Jo? A zároveň ty víš, že se tam děly takovýhle manipulace a že prostě to bylo, jo, a nemusíš tam ukazovat další scéna, jak nějaká doktorka Kmíničková jde a dělá tohleto. Tam jde jenom o to, že vlastně, jakože oni to tehda nahráli, tam v té besedě nějak ty rádiový prostě amatéři a tak dále, že jenom, že ta informace je, protože to jsem taky nevěděl, no. A okamžitě se prostě rozjede, jestli to někde teda existuje, že bych si to rád poslechl. Jenom vlastně takový jako ťuknutí, jasně. No, ale je pravda, že ono už hromadu lidí, i když ten rozhovor tam nebyl ani změněn, nebo tohle, že vlastně si to začne zhánět a je, tady je ještě tohle a ještě tohle jsme našli a tak dále. To je bezvadný tady toto, no. Mm. Jsem se chtěl zeptat, co kritika, protože když se natáčí přece film po skutečnosti, tak to potom přijde, jo? Tady to bylo jinak, tam to bylo jinak a tak dále. No, tak objevuje se kritika, protože samozřejmě není to dokument, takže některé věci se musely změnit a je to přesně tak, jak říká Radim, no, takhle jsem postupoval při psaní toho scénáře, že třeba některá věc, která se stala někomu jinému, skutečnému, tak se mi přisoudil jiné postavě a mám jakoby pocit, že tím nelžu, protože nedělám z ano, ne, nebo z černého bílé, ale jakoby se to jenom třeba přehodí na jinou figuru. Samozřejmě třeba ti aktéři skuteční, někteří to nesou těžce, ozval se třeba Pavel Kohout, dramatik, který ve skutečnosti byl ve skupině lidí, kteří žalovali Nového za urážku na cti, protože Nový tenkrát řekl, že Kohout, Škutina, Emil Zátopek, slavný běžec, byli ti, kteří navedli Palacha k tomu, aby spáchal sebevraždu. Takže tady ta skupina potom Nového žalovala a my v tom filmu jsme vlastně z nich ponechali jenom jednoho jediného člověka, kterého hraje Kohout. Kohout se ozval, že tam nebyl, jo? A Kohout se ozval. marketing. Kohout napsal dva články do Mladé fronty, kde prostě nás trochu obvinil, že jako překrucujeme historii. Já jsem mu potom psal jako mail, kde jsem se mu to snažil vysvětlit. On to moc jako nevzal. Já to chápu, jako lidsky tomu úplně rozumím, představte si, že prostě prožíváte na vlastní kůži nějakou událost a pak po 40 letech o tom někdo natočí film a vás vyškrtne z historie. Dobře, ale on je dramatik, on to by měl pochopit, to, co říká. No, to by měl, ale já si myslím, že trošku hraje roli i to, že třeba si uvědomil, že byl součástí jako takového ohromného příběhu a sám právě jako dramatik ho nespracoval. Jo, jasné. No. Ale nebylo to jako obvinili, jakože kontra? Ne, to ne, to si myslím, že je spíš taková vlastně úcta k těm dějinám a já taky jako si myslím, že je to regulérní bavit se u těch dramatických děl o tom, jak to bylo doopravdy, jak určitě relevantní je ta doba a my jsme se s tím, třeba s těma poutama samozřejmě taky museli nějakým způsobem popasovat a taky jsem se modlil, ať tam napácháme jenom co nejmín chyb a nějak jsme to podle mě ustáli, ale je to vždycky peklo, jo, to prostě a navíc teďka, když ti přijdou ty žijící, my jsme měli aspoň fikci, jo, jste měli vlastně jako žijící lidi, jo, tam, no, takže úplně chápu jako tohleto, ale na druhou stranu člověk by měl být opravdu trochu jako tolerantní a vědět, že ta informace, která jako jde z toho filmu, je něco jiného než nějaký. V rozhovoru říct, já jsem tam teda taky byl, ale chápu to, že to tam nemůžu dát. Mě třeba v tomhle směru úplně jako šokoval pozitivně ten pan Palach, Jiří Palach, Janův brácha. On si přečetl scénář a říkal, jako, že skutečná exhumace bráchových ostatků proběhla jinak.
ale že naprosto chápe, proč jsme to v tom filmu změnili a že když ten scénář četl, tak se přitom rozplakal sám. A že nám dává posvěcení, aby jsme to takhle jako změnili. Což je od toho člověka obrovská frajeřina, protože my už tu historii nebudeme vnímat tak, jak to skutečně bylo, ale nebo my, většina diváků, ale bude to vnímat tak, jak to bylo v tom filmu ukázáno. No. A to, jinak než to bylo. Jo. A to je ohromné. To je ohromné, že... ta karvávra zasahuje. No. Ne, ale to, tady by, já se samozřejmě musím Štěpána zastat, protože já jsem to věděl, že to bylo jinak, jako, a, ale ta scéna funguje. Ta scéna je naprosto jako příšerná, když tam přijdou jako ty dva k tomu hrobu a ten hrob tam není. To je kde tak myslím, silný, jo, že samozřejmě, že asi to probíhalo tak, že oni jim nějak zavolali a předali jim urnu a něco, ale to by nebylo tak silný, jako tady ten moment toho překvapení a tady tu licenci si myslím, že v těchto těch jako věcech jsem ji schopný naprosto jako sežrat. Oni i kolikrát se chovali sežrat tak, že ono v předneseným slova smyslu to bylo podobně. Ale to v tomhle případě to úplně jo, tak bylo, protože oni si tři roky, no, úplný no, detaily, no, tři roky na tu rodinu tlačili a vyhrožovali, že no, pokud přesně si ty ostatky nepřevezou, tak jim ho hodí do hromadného hrobu toho Honzu a nebudou ani vědět, kde prostě skončil. Já myslím, že to je moment, kdyby to měl knižnou přirovnat jako překladu. Jo. Ty prostě samozřejmě tvoříš v podstatě jiný text, ale po duchu té předlohy prostě. A buď to, to, buď to, to je přesné, po duchu, anebo ne, ale prostě slova už jsou jinak, slovosled je jinak prostě. No, já si myslím, že je... u výkladu dějin nejde o doslovnost, ale o ten pocit, o ten dojem, který ten člověk má, tobě se podaří navodit ten dojem a pocit nějakým jiným výkladem, tak to na tom nesejde. Je důležitý, co si z toho dnes ten dívá. A přitom z toho dýchalo vlastně ten pocit té beznaděje a tak dál, jo, že vlastně kdyby to šlo úplně čítankově, no, tak najednou se dívám spí- radši na dokument. Tak se díváš na postu práce prostě. Přesně, ano, když to tady ano, to už je lepší potom ano, dokument ano, o minutě a tak ano, dál, vlastně, no. To slova přeložený Shakespeare by byl neskonsultovaný. Tak, ptejte se. Já bych ještě dotaz na pana Špačka. Jak ohledně vlastně toho vlastně příchodu do Sarajeva, anebo jakby, jak vás to životně ovlivnilo a dejme tomu s odstupem času, nebo dejme tomu přijde v dnešní době, x let potom, nebo není to x let, tak jakoby, jestli byste se k tomu činu znovu ještě odvážil, tam je, kdyby taková doba nebo chvíle nastala. Ovlivnilo mě to tak, že jsem zjistil, že majetek je opravdu velmi bezcenná záležitost, která se může během mrknutí oka proměnit v úplný trosky a nemá cenu na tom opět. Neříkám, že se ze mě stalo jako během cest po muslimské Bosně buddhista, ale nějakým způsobem jako jsem si říkal, jasně, tak jako oni si tady staví ty baráky a chtějí ty džíny a přece jenom já jsem byl šokovaný tehdy, co by odkojený tím undergroundem a tak, takže vlastně někoho zajímá, jaký nosí džíny a jakou rtěnkou se maluje a takhle, tak mi to přišlo takový cizí na jedno to prostředí tam, ale je pravda, že tam jsem opravdu přišel na to, že nemá cenu lpět na žádný majetku a na nějakých hmotných věcech. A zároveň byl jsem za poslední dva roky asi pětkrát v Afghánistánu, točím tam tři filmy, tak možná bude ještě hranej dokonce s kolegou Davidem Čálkem podle Petry Procházkový, podle její novely Frišta. Takže si myslím, že tak nějak jako jo, tak nějak navazuju na to, co jsem trochu zanedbával posledních 10-15 let. No. A hlavně mám takový pocit, že ten svět stejně takový apokalyptik, jo? Takže prostě jako mám takový pocit, jak se to řítí do té záhuby, jo? Jak jsem tady říkal, že vy, až bude ta válka, tak vy, se jako, vy z toho budete jako úplně v panice a já budu úplně v pohodě, tak nějak to beru jako takovou přípravku na to, až se to posere. No. A to je hezká tečka, ale... ale doufám, že ne, zase. Ne, protože to nabízí tři tečky, že se sejdeme za nějakou dobu, ale válka, že furt to nemůžeme... No, já myslím, že je dobrý být příjemně překvapený, že furt nic. Já nevím, jestli jsi to úplně zodpověděl teda.
A ten střih jste si dělal sám na Sarajevo? Dělal jsem si to sám asi rok a pak producent Česmír Kopecký už to nevydržel, protože já jsem zjistil, že třeba když dá člověk prostředek na začátek, začátek na konec, on to furt jako dobrý, pak dá konec na začátek, začátek do prostředek, taky dobrý jako vlastně. A tak rok jsem se v tom tak jako bahnil a pak mě teda Česmír nařídil, že se musím vzít střihače Jiřího Broška, se kterým jsme to pak během asi 3 měsíců teda dodělali a on byl takový hodně nekompromisní a já jsem teda ho poslouchal, takže vlastně pak už to byla takováhle kooperace, jsem tam podepsaný oba a no a tam jsem pochopil, co je to ten střih, že vlastně jako musí se člověk zbavit těch svých oblíbených scén a toho, co vlastně všechno je dobrý, tak vlastně musí vyhodit, aby zůstalo jenom to maso a to pak třeba bude fungovat a tak. Tak, pokud je to všechno, tak vám moc krát děkuji. Vám děkuji moc za účast, bylo to fajn. Zase někdy ve Zlínském divadle, které vám tímto velmi otevřené, kdykoliv, máme tady velmi dobré herce, pánové, a hezký večer a zítra pokračuje to mé řekni možná program zítřejší. Tak zítra hlavně jsou ty prezentace na náměstí, takže můžete tak přijít na náměstí se seznámit jednak s neziskovkami zlínskými, případně na koncerty, ale taky v 7 hodin na zámku v prostorách výstavy prezident Václav Havel bude diskuze, kterou jsme nazvali, už nevím jak, může má to prosím vás někdo, je to něco o, jo, nebát se a jednat, prosím vás, je to také masarykovské, trošku poupravené. Ty diskuze nebát se a jednat bude trošku o tom, jak být aktivní a nebát se toho, a v tomhle případě to bude o aktivitě vedoucí ke kontrole veřejné správy. A to jsem teďka trošku utnul tu diskuzi, která má takovou krásnou atmosféru, já nemusím mluvit vždycky. Ještě projekce. A projekce. Ještě film? Film zítra, film od 10 hodin ve stínu, v multikni. Tak ať byl stín a tak to je vidět. Tak děkujeme taky.